Ty vole, závod. Láďo, až u kostela. Tady před tebou. Myslím, že se to povedlo. Super. Aspoň něco z tohoto kreténa dneska. Takže kdy bude ten kretén už konečně? Jak jsi to slyšel, Láďo, jeli jsme ten nejslabší, co tu je. No to si myslím, kurňa, protože podle toho, jak jste to popisovali, ne, tak, já jsem, tak si ho spletl... jsem si myslel, že to má 90 stupňů. Máš pravdu, já jsem si ho spletl s dvojkou, tak už. Napřed sjezd toho... permiči, líčíte, kurňa. Je to fakt nějaký lehký ten člověk. Vole, co ještě, vymyslete mu na zítřek něco, jako prasárnu.